Pane Páníku, vy jste se chtěli opřít o stejné principy, o podobné principy jako v tom středečním utkání. Dnes nám to ale nevyšlo. Kde hledat ty největší chyby oproti tomu středečnímu utkání? Ta kvalita soupeře byla vyšší a zejména Souček, který prvníma dvěma góly prostě dal mužstvo do vedení svoje a po vyloučení Jiráska už to bylo jenom o tom prostě, kolikrát nás ještě překonají, protože to oni umí hrát nejenom jako početní převaze, ale i když je to mužstvo vyrovnaný, takže zasloužený vítězství a my jsme urvali pohár a takže dneska to bylo pro nás dvakrát těžší. V prvním poločase vlastně jste měli v defenzivě, řekl bych, možná jeden jediný zmatek. Slávě toho dokázala využít. Tam se zlomil zápas? Možná tam a říkám, když je tam Souček, tak je výjimečný v tom, že dává i góly, nejenom zajišťuje prostory, který má. Takže je to o tom výjimečným hráči a to dneska Slávě mělo. Ale také, aby to nebylo jen o Součkovi, tak vám nevyšel úplně ideálně vstup do druhého poločasu. Čím to bylo? Tak domácí to chtěli rychle rozhodnout, aby pak mohli střídat hráče a šetřit je na pohár, takže tam přitlačili a vlastně ten druhý gol, který padl, tak ten zápas už rozhodl. Už jste to trochu nakousil, postoupili jste poháru, lize z Edenu odjíždíte s prázdnou, přesto bude spokojenost panovat s tímto týdnem a dvojutkáním se Sešívaným? Tak my nemáme tak kádr násilnej na to, aby jsme to vyrotovali a mohli hrát prostě dvě utkání. Vsadili jsme na pohár, ten jsme uhráli a dneska jsme to šli zkusit zase, radši byli dobře namotivovaní. Prakticky 43 minut jsme tu hru taky dokázali běhat a tempovat, ale říkám, pak je gól výjimečného hráče, který po to utkání potom celý přetlačí na stranu Slávy.